tedy mezi námi pana Václava Kroutila, člena Rady Pardubického kraje, který dnes zastupuje pana hejtmana našeho kraje. Pro nás velká čest a myslím si, že nám to pomůže, je to taková i finanční injekce, pomůže nám to na další třeba rekonstrukci toho kulturního domu, jak jsem zmiňoval. Jsme spokojeni vidět, že ta naše práce, podpora těch spolků a to, že se vyplácí a máme z toho teda radost. Je to i finanční taková injekce pro obecní rozpočet, ale jak se použije, to už se uvidí po volbách v příštím roce.